Dobrý odpoledne. Pan Zdeněk Kyser, to je on, dobrý den. Děkuji. Je pán, který to umí nevídaně s míčem, nejenom s fotbalovým míčem, ale i s tenisákem a s dalšíma různýma míčkama. Ten pán se jmenuje Jan Skurkovský, to držitel mnoha rekordů. A je to jeden z nejlepších ekvilibristů na této planetě. Takže připravte si ruce a poprosím vás všechny, milé děti, dámy a pánové, potlesk pro Honzu Skurkovského, to je on. Jan Skurkovský! Zdenku, já jsem Honza. Já jsem Zdeněk, to už víme vzájemně. A už můžeme hrát. Co uvidíme jako první? První fotbalový míč. Ty, jak dlouho čutám do míče, Zdenku, jak myslíš dlouho? Já bych to tipnul takovej 25 let. Máš krásný odhad. V roce 1957 jsem dostal první fotbalový míč, no od té doby ten fotbalový virus trošku teda zmutovaný. Kdybych doopravdy byl, jak se říká, fotbalista původně, jak jsem chtěl, tak dneska už jsem asi tady s váma nestál, proto toho nelituju. Tak já jsem jako jediný v republice placený fotbalový rekordman. Tak a teď už muziku. Zdenko, já se těším na otázky, můžeme začít. Teď jsem zrovna koukal na odlet naší reprezentace a nevšiml jsem si, že by při tréninku dělali něco podobného. Jinak samozřejmě ten trik se dá naučit tak, že míč potřete vteřinovým lepidlem a pak už vám drží na krku přesně tak jako Honzovi. Jsem úžasný cvik v nohách a balanc ve voku teďko, ty brďo. V jednom oku, v druhém oku, v uchu, za krkem. Se vám líbí některý z triků, musím říct, jsou úžasný. Zkusíme tenisák. A myslím, že teď by se roztočila rádiovka na hlavě i Federerovi. Ovládat velký míč je složitý, ale tohle už vůbec nechápu. Teď už chybí jenom míč spolknout a vyplivnout hospodem. To je jediný, co asi neuvidíme. Šišatý balón, no tak ten skáče úplně divně. Něco pro americký fotbalisty, taky sport, který jsem nepochopil. Dribbling s hroznovým vínem. Tak to je mazec. Kde u nás kopal někdy do vajec? No, já jo. Jednou jsem to zažil, je to bolestivý. Až Kristýnce zatleskáme, já jdu do rizika, Kristýnka si jde pro poukaz. Tady máš poukaz, Happy Meal. Veliký potlesk, první odměněná dnešního dne. Ani záček, odměněný bude ještě hodně. Jo, a to je evidentně vařený. Ještě se koukám jako, aha. Že to není kuře malý, kdyby se taky dalo rozkopat pěkně. Tak, takže tohle bylo vařený. Žonglování s peckou. Tak já myslím na rozjezd, na takový úvod. Bude následovat další program, je to hodně do 6 hodin. Ještě přijdu dvakrát, těším se. Zdenku, děkuji zatím. Není zač, já doufám, že v těch dalších výkonech uvidíme třeba kopání do makových zrníček. Mám tady nejmenší míček na světě. Prozradím za chvíli, mám tady taky tu kosku. To je ještě horší. Bavte se zatím. Velký potlesk pro Honzu Skurkovského.